Firma MMCT vznikla před 15 lety ve sklepě jednoho zlínského činžáku v hlavách dvou studentů designu Davida Karáska a Radka Hegemona, kteří vyhráli designerskou soutěž na řešení prvků městského mobiliáře pro Zlín. Jsme zjistili, že ti spolupracovníci nebo ty firmy neodvádějí tak dobrou práci a nejsou schopni tu věc dotáhnout do takové podoby, jakou bychom si představovali, tak jsme v podstatě, řekněme, neplánovaně byli nuceni založit firmu, která převzala jak z začátku ten obchod a posléze i tu výrobu, to znamená ty výrobní kapacity, vývoj, technický vývoj výrobku a tak dále. V současnosti je MMCT středně velká firma s rozhodujícím podílem na domácím trhu a rozsáhlými zahraničními aktivitami. Design je v této společnosti nejdůležitějším prvkem, který je zapojen do všech procesů fungování firmy. Když vezmete dva technicky srovnatelné výrobky, ale u jednoho je uplatněn kvalitní design a u jednoho ne, tak samozřejmě lidi sáhnou určitě raději po tom, který k té vynikající úrovni technické přidává ještě, řekněme, estetickou, designovou, výrobek má charakter, má prostě nějakou emoci v sobě a tak dále. A to jsou hrozně důležité věci. Takový výrobek pak pochopitelně můžu buď prodat jich víc, protože je atraktivnější, tím pár metrů úspěšnější, anebo nemusím akceptovat tlak na snížení ceny. Designér není jen člověk, co rozvíjí nápady konstruktérů. Má nejen estetické cítění, ale dokáže snížit náklady na výrobu funkčního výrobku a přitom vytvořit design, po kterém zákazník touží. Už první náčrtky a skici tvoří s určitým záměrem a s jasnou představou o účelu a použití produktu. Pro nás ten design jednoznačně otevíral dveře do zahraničí. Dokážu si představit, kdybychom ho neměli, co bychom zahraničí nabízeli. Opět jenom nějakou levnou výrobní kapacitu, ale to je cesta, která podle mě není dlouhodobě udržitelná. Investice do designu může českým firmám pomoci rozšířit výrobu, zvýšit zisk a prosadit se i v zahraničí. Díky kvalitnímu designu se mohou výrobci odlišit od konkurence.